Já jsem tenhle ten týden vystoupil na projektovém klubu, kde si mě pozvali, abych tam prostě řekl něco o tom, jak vést tým ajťáků a bla, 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 bla. A říkal jsem si, no tak vlastně jako to bude úplně jednoduchý pitch, protože když jsem rozšiřoval tým lidí, který se mnou pracovali na zonky, tak jsme měli velký constrainy, typu, že jsme nemohli konkurovat cenou úplně na trhu, takže jsem řekl, hele, to je jednoduchý, prostě tady těm lidem řeknu, že důležitý je ten produkt a lidi pak dělají za 50% svý tržní ceny. A pak jsem si říkal, hele, bude dobrý si to zvalidovat s těma lidma, který se vlastně najmul. A tak jsem za nima šel a ptal jsem se jich, jaký byly ty důvody a vlastně nikdo neřekl ty peníze. Pak mi ještě řekli, že vlastně jsme jim dali dobrý peníze, takže na peníze zapomeňte. Ale ty důvody, proč ty lidi odcházeli z těch firm, se víceméně opakovaly. Ta první věc byla, že já jsem tam dělal v té firmě rok a vlastně my jsme za tu dobu neudělali ani jeden release. Jo? Ten motiv toho, že vlastně nikdy ty lidi neviděli žádného reálného zákazníka, ani uživatele toho svýho softwaru, ten byl zastoupený třeba v 1/3 těch příkladů. Dalším typickým demotivátorem, co ty lidi totálně nasírá, je práce do šuplíku a zbytečná práce, že necháte dělat něco jenom pro práci. On už tady na to narážel Lukáš, takový to prostě mám toho krouhače zelí a ten krouhač zelí prostě dělá co nejlíp tu svoji práci, má na to nastaven ty svoje KPIčka, akorát prostě, když to potom hodíte do celé té mašiny, která vyrábí knedlo, zelo, vepřo, tak zjistíte, že máte metrák zelí, ale nemáte nikoho, komu byste prodali ten koncovej produkt. Takže typicky práce do šuplíku. Často to v těch firmách vypadá tak, že vás tam vypromoutujou na roli architekta. To se mi stalo v Good Data a Křečan se mi pak smál půl roku nebo rok, že vlastně taky jsme tam vymýšleli takovou tu práci, ty velký Ivory Tower vize, jak by to celý mělo být. A když to pak viděli vývojáři, tak nám ukázali fuck off. Když to viděl produkt, tak nám ukázal prostě fuck off. Tak práce do šuplíku je další věcí, která ty lidi demotivuje. Ty lidi musí mít pocit, že to, co dělají, tak k něčemu slouží. Zase se dostávám k tomu, že vlastně musíte mít ten produkt. Chybějící zákazník, uživatel, už jsem to tady nakousával, to samý. Třeba to mě hodně štvalo v HP, že vývojáři měli hromadu času, tak každý z vás si říká, to by bylo super, kdybych tady z toho backlogu si bral ty věci a dělal bych na tom, co mě zajímá. Milionkrát bych to tady zrefaktoroval a pak by to ve skutečnosti skončilo na tom, že vás to nebavilo, že by ten produkt nikdo nepoužil, nikomu by to k ničemu nebylo. Naprosto nezajímavý produkt, to je další taková prostě věc, která ty lidi dost demotivuje. Takže prostě jestli chcete zrujnovat svůj vlastní tým, tak si tady můžete jako vybrat. Ona většinou to není jedna z těch věcí, některý se docela dost prolínají, ale je to jejich kombinace. Tak, takže to je k tomu, jak zrujnovat svůj tým. A jak jsem přestal být vývojářem a proč Nelitu? Tak já začnu tím, proč Nelitu. Jsem tady slyšel skvělý prezentace o Kotlinu. A teďka myslím skvělý, že fakt jako to bylo pěkný, líbilo se mi to. Luboš mluvil o Groovy. A kluci, na tom je prostě hrozně vidět, že vy hledáte tu optimalizaci v tom jednom lokálním místě a zase se dostaneme k tomu krouhačovi toho zelí. Prostě vy optimalizujete toho krouhače zelí, takže vlastně je jedno, jestli ten krouhač zelí bude psát v Perlu, v Pythonu, v Ruby, v Kotlinu nebo v Groovy. Jako i když ho zoptimalizujete jak nejvíc budete moc, tak to pořád jako nemusí znamenat, že ten produkt, který máte na konci, bude lepší a když ten produkt nebude lepší, tak možná ten uživatel nebude chtít, nebude ho používat a potom ta firma skončí. A já si myslím, že tady nejsme proto, aby jsme optimalizovali a dělali za sebe lepší krouhače zelí a zvlášť, když jste tady na té konferenci, ale chcete ty věci ovlivňovat a měnit a to nejlíp uděláte, když se posunete blíž k tomu produktu, respektive nějakým způsobem ho můžete ovlivnit. Takže já nelituju toho, že jsem přestal vyvíjet, protože jsem jednoho krásného dne zjistil, že nechci být lepší krouhač zelí, ale že mě víc vlastně baví to, abych jednak realizoval svoje vize, které se týkají toho, jak vést ten tým vývojářů, jak ho postavit, jakou v něm nastavit kulturu a tím přímo ovlivnit tu kvalitu toho produktu, než abych se soustředil na to krouhání zelí. A sorry, že to teda možná trošku schazuju tím krouháním zelí.
Teďka, kdo znáte Kenta Becka, autora Extreme Programmingu a dalších věcí, teďka měl skvělý článek o tom, jak vlastně on posílal své CVčka a nad tím se, vidím tady docela dost starých lidí, nad tím se fakt jako zamyslete, jo. Že posílal své CVčka a oni, víte, proč ho odmítali? Protože mu řekli, že je jako overqualified na tu pozici. Kdo z vás nikdy najmul někoho, kdo je starší? Mě když přijde CVčko někoho, kdo aplikuje na roli vývojáře a je starší než já, tak já, jako sorry, je to bias, ale si říkám, ty vole, tak jako sorry, je mu 45 a chce tady programovat další, jak říká svojím osobou, krudovku v Javě. Jako na tom je něco divného. A teď jako sorry, já vím, že jsou prostě ty řemeslníci, ty, kteří to mají fakt rádi, ale jednoho dne dospějete do stavu, kdy budete moc starý na to, abyste dělali pořád jednu a tu samou práci. A teďka vůbec si nemyslím, že by to bylo tak, že byste nedokázali programovat, že byste dokázali konkurovat těm mladým, ale prostě ten věk vás bude diskriminovat minimálně v hlavě toho, kdo vás bude najímat. A to je vlastně všechno o tom, proč jsem vlastně přestal být vývojářem, no, protože můžu ovlivňovat zonky jako takový a mám nějakou vizi, to, jak funguje ten tým a to chci uskutečnit. Tak jo, díky a máme 2 minuty na nějaké otázky, jestli máte. Jsem někoho tady hrozně určitě zdisoval, takže... Jo, a ještě vlastně mám poslední slide. Jo, o čem si chci povídat, jestli z vás někdo má tady to téma, tak pak klidně upiva, že se to prolíná hodně firmama. Zero downtime releases, hybrid applications, K8S a GDPR. Tak jo, tak Mila. Milane, klidně tu otázku půjde. Jo, nestavíš to jako falešní dilema z tvýho pohledu, že děláš ve velkých firmách, kde vlastně ty role jsou rozdělený, ty firmy jsou tak velký, že ty buď seš teda ten krouhač zelí, anebo seš ten, kdo to ovlivňuje, ale když třeba my děláme ve firmě, která je 5 lidí, děláme pro nějakého zákazníka, máme přímý kontakt se zákazníkem, přímý s tím produktem, a chceme se jenom dělat ten věc, který se nám líbí a kterým se nám to bude dělat líp, tak já tam vlastně tady tohleto tvoje rozlišení vůbec nikdy nevidím, protože mě to spojuje úplně všechno. Jo. Takže není to dilema, je to ve určitý míry falešný nebo daný tím segmentem? Jo, ale záleží, jestli děláš, OK, to beru, fair point, záleží, jestli děláš nějaký produkt jako jeden, anebo jestli děláš pro někoho vyloženě zakázkový vývoj. Já jsem se posledních třeba 15 let jsem byl vždycky na té straně té firmy, která dělala ten produkt. Možná jsem ani nikdy nebyl v té firmě, která dodávala něco fixed time, fixed price, whatever. Jo? Takže já jsem ten tvůj svět nezažil, já to posuzuju z té produktový čas. Já jsem teď přešel z malé produktové firmy náhle do velké produktové firmy a to o tom přesně to je. Jo? V té malé produktové firmě, jakoby já jako programátor jsem měl poměrně široký vliv na co jsem chtěl vlastně, jo. Zatímco v té velké firmě je to mnohem komplikovanější tím, že ty role jsou rozdělené. A mimochodem to je teda taky velký problém velkých firm je, myslím, že taky jsme tady na to naráželi, to jsou různý ty sila, které tam přirozeně vznikají a pak vlastně tu firmu paralyzují.